Poslední doplněk k alkenům bude pouze taková kratičká zmínka o nenasycených bicyklických uhlovodících. U těch nenasycených bicyklů volíme číslování tak, aby dvojná vazba měla co nejnižší lokant, ale stále to číslování vychází ze společných vrcholů od nejdelšího můstku ke kratšímu. To platí pořád stejně. Takže v případě tady tohodle toho symetrického bicyklu, kde oba dva ty můstky mají stejný počet uhlíků, prostě a jednoduše budeme číslovat první ten, který obsahuje tu dvojnou vazbu. Takže tady v tomhle případě by to byla jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička. A pozice dvojné vazby je tedy mezi druhým a třetím uhlíkem, tedy 2. Název celého toho bicyklu by potom byl vytvořen stejný, takže zase je to bicyklo, napíšeme deskriptor 2, 2, 1, takže je to heptan 1, 2, jo, je to heptan, takže hept 2. N. A mám to vyřešeno. Mám tedy bicyklus, který má na mezi druhým a třetím uhlíkem dvojnou vazbu. Takže bicyklo 221 hep 2N. Tady v tomhle případě je to symetrické, takže tady jsme si mohli vybrat, jestli budu číslovat první tenhle můstek nebo tenhle můstek, ale tady v tomhle tom druhém už moc na výběr nemáme. Číslovat musíme doopravdy tak, abychom získali co nejnižší možný lokant pro tu dvojnou vazbu. Nicméně máme tady zase společné vrcholy a to číslování zase začíná od nich. Já teď musím tedy vybrat, jestli budu číslovat tímhle směrem nebo tímhle směrem, tak, abych získal pro tu dvojnou vazbu zde co nejnižší lokant. Takže si to vyzkoušíme. Takže 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Tady ta dvojná vazba je mezi 8. a 9. uhlíkem, to znamená, měla by pozici 8. Kdybych to čísloval protisměrně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pokud se nemýlím, nemám tady nikde chybu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak tady v tomhletom případě je ta vazba, v tom druhém případě, mezi 7. a 8. uhlíkem, takže by měla pozici 7. Takže číslování, které já tady zvolím, tak je tady od toho spodního uhlíku, protože my poskytne pro tu dvojnou vazbu nižší lokant. Bude mít sedmičku tady v tomhletom případě ta vazba. Tak. A na pátém uhlíku mi vychází metyl, ten má z toho číslování nejnižší prioritu, takže můžeme začít. Máme na uhlíku číslo 5 metyl. Zase jako vždycky první začínám postranními řetězci. Pak následuje bicyklo a jdeme doplnit deskriptor. Takže 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 0, celkem máme 9 uhlíků, takže je to non, 7, N, 5 metyl, bicyklo 4, 3, 0, non, 7, N. Máme vyřešený název, musíme si tedy dát pozor při vybírání číslování asymetrických bicyklů tak, abychom vybrali pro tu dvojnou vazbu co nejnižší možný lokant. To je tedy k názvosloví
Alkenů všechno, máme tady doplněné, tedy doplněné i trojné, pardon, i dvojné vazby do názvosloví bicyklů. Doufám, že je to jasné. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, problém, zpětnou vazbu, nebojte se je napsat do komentářů. Já se budu těšit u názvosloví dalších organických sloučenin naslyšenou.